Základní umělecká škola Střezina v Hradci Králové má nově zrekonstruovaný taneční pavilon. Kromě zateplení budovy či výměny oken má budova i nové podlahy v tanečních sálech a také spojovací chodbu, která vede z tanečního do výtvarného pavilonu a její prostory budou sloužit jako galerie a odpočinková zóna. Už při slavnostním otevření bylo vidět, že na chodbě se mohou u zrcadla realizovat tanečníci nebo si muzikanti zahrát na hudební nástroje. Instalována je tady také tabule, na kterou je možné psát vzkazy. To, co ale tanečníci po rekonstrukci nejvíce ocení, jsou samozřejmě nové taneční sály. Máme tady 6 sálů tanečních, což je opravdu kuriozita v rámci republiky. To možná mají na některé konzervatoři, možná ani možná ne. Ale na Zuškách to tak nebývá. Na Zuškách je standard jeden taneční sál. Když už jsou dva, tak to je luxus. A tak u nás jich je 6, z toho 5 je na klasickou výuku. Všechnu možnou od společenského tance samozřejmě až po klasický balet. A jeden sál je stepařský. Už při slavnostním otevření se ve všech sálech tančilo a malé tanečnice si nové prostory pochvalovaly. A co konkrétně se vám tady líbí nejvíc? Tak ten prostor velký a prostě dá se tady dělat mnohem víc věcí a celkově to tady takový modernější. Ve zcela novém sále předváděli své taneční umění i stepařky. Stavební práce na tanečním pavilonu byly zahájeny začátkem loňského roku a budova prošla kompletní opravou. Podle stavařů byla jedinou náročnější záležitostí výměna potrubních kanálů pod budovou. Byla to jednoduchá stavba, nic, s čím bychom si nedokázali poradit. Jediná snad záležitost je paradoxně to, co my nevidíme už teď v tom objektu, a to jsou kolektory, potrubní kanály v přístupových chodbách jednotlivých objektů, jak chodby 07, tak tanečního pavilonu 05. Otevřením tanečního pavilonu byla završena první etapa rozsáhlé rekonstrukce ZUŠ Střezina. Tímto ale nekončí. Navazovat bude etapa druhá. Já jsem nadšená z toho, jak nový pavilon vypadá. Jsem ráda, že se podařilo úspěšně dokončit první etapu, to znamená obě dvě fáze, jak výtvarný, tak taneční pavilon. A ještě nás čeká hodně práce pro hudebníky, čili druhá, třetí etapa, plus teda ještě administrativní zázemí, takže hodně práce je před námi, ale je nakročeno tak, že už se nedá zastavit a jsem nadšená z těch prostor a pro ty děti je to skvělá příležitost, jak trávit volný čas smysluplně, kreativně. Nyní probíhá zadávací řízení na zhotovitele druhé etapy, ve které dojde k rekonstrukcím pavilonů populární a klasické hudby, k přestavbě pavilonu s hlavním vstupem do objektu s kancelářemi a k venkovním úpravám. Stejně jako u první etapy bude i tato rozdělena do několika fází a dokončena by měla být v roce 2027. Město také v budoucnu plánuje navázat na tyto práce ještě třetí etapou, která počítá s výstavbou nového koncertního pavilonu a přilehlého parkoviště.